Čau Milánkové, takže Resident 2, pokračování z krásných stok s Ádou za zadkem. Kdo mě ještě nezná, já jsem Roxy a hrajeme Resident Evil 2 Remake, remaster, no prostě je to remake z roku 2019, nahrajeme si naši poslední uloženou pozici, což vypadá asi tady dole. A jdeme prostě dál. Já doufám, že se vám předchozí epizody líbily. Ada už tady do nás trká. Čupka jedna. No a jdeme prostě dál, no. Pokračujem. Já si musím podívat, co vlastně mám. Jaký granátos, blbostě. Jo, to bude. Najdi a net. Takže kde jsme? No, každopádně jsme na začátku stok. Já ty stoky absolutně nepoznám. Jo. Takže někde tady... Co je, Ado, ty nejdeš, nebo co? Hej, čuzo! No pojď s náma, ne? Ty vole, to je strašpitlík, no, luka. Dobrý den. Ještě já půjdu pomalu. Kamže půjdu pomalu, ty... Hej! Nekecej, Ada se taky rozhodla, že půjde s náma, jo? No víte, jsem rád, že ses připojila k naší výpravě, ty vole. Čupko jedna. Tady něco? Není. Absolutně to tady neznám, jo. Viděl jsem to před rokem jenom na videu. Ale náboje, tak to jo, to ano. Ale to už nic není dobrý, takže můžeme jít. Viděl jsem to před rokem na videu a to si samozřejmě nepamatuju, že jo. Takže nevím, co tady prostě mám čekat dál. Ne, žádný jsi v tom se mnou až dokonce správně. Žádný se otáčí zpátky, jsme nějaký sračky nebo co. Simtě. Jáš vole, jako kdyby sračky spadly do větráku. No, tak vidíš, jdem dolů. You sure this is the right way? Unfortunately. No. Kurva, co to bylo? Wait there. Radši tam počkej, protože to se mi nelíbí. Kurva, to je ten krovkouš, vole. Jdeme do píči, rychle, Ado! Hlavně nespadni dolů. Nebo bude po tvojí krásný asijský prdelce. Leo, Leo, nemakej, ty vole. Prodírej se, prodírej se. Můžeš mi říct, co to je, když jsem utíkal. Asi jsem měl držet shift, já nevím. Jsem mrtvý, nekecej, fakt, já jsem to nepoznal. Že jsem chcípnul, vole, malá děvka tady. Kdy mě sežalo, vole, obrovský aligátorus, ty vole. Počkej, jdem dolů. To je přeskočím. A jdeme. Jo, aha, já musím se mu vyhýbat. Tak to řeknu, ne? Že se mu mám vyhýbat. Jedna druhou. Tak, to jo. Pořádku, ty vole, ten je velký. Pojď, hajzle. Ser na mě, ty vole. Děláš, jako kdybych ti něco udělal, že se sem vejdeš, ty sráči. No, pojď, pojď, pojď. Kam? Oh, tohle to bylo těsný. Ha, ha, gaz, dělej, dělej, praskni to tam, nazar, mrde. A seš piči, vole. Kaš? Tak, teď spadly sračky do větráku. Chew on that, you overgrown son of a bitch. Já nevím, proč to tady přeložili jako zarostlý, že to má být přerostlý. No to je jedno, ale tady mám granát. Teď mi daj granát, když už je to na sračky. Super. Ado! Leon, up here. Můžeš mi říct, jak ty ses tam do... Jak ses tam dostala, ty vole. Co si děláš prděl, a já tady vole se brodím ve sračkách. A ty si tady jako přijdeš jak frajerka vole pěkně po vršku, jo, ty čupko. Suchou nožkou, ty vole, tak teď mě nasrala, vole. You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Point. I'm just impressed you made it in one piece. Jen jsem ohromen, místo aby například jen jsem ohromena. Tak ona je ohromen. Ten překlad mě občas udivuje.
Já řekl by mi nějaká sračka, ty vole, jasně, že jsem v jednom kuse, to první, to byl jenom test. Víš, to byl jenom test. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous. Kdo je Annette, vole? No počkej, co máme za to? Najdi Annette, máme cíl, jo? No dobrá, najdeme Annette teda. Tady nic není, tak jdeme rovnou dál. Tak najdeme Annetku. Anneto! Are you here? Jseš tu? Já vidím, že tady je jenom safe, vole. Ale není tady bedna. Takže se tady můžu jenom uložit, jo? Ten zvuk se mi nelíbí. Já nevím, já se to ukládá, no asi jo, uložíme. Takhle tak. Ta uloženo máme, tak jdeme. Pomalu. Aj, ta je skriptovaná, vole. Identify yourself. Annette Birkin. A tohle je Annette. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G-virus. That's not gonna happen. I'm warning you, doctor. Oh yeah? Hey! Stop! Ejdo! Ty vole, bacha, no. Ty vole, se, vidíš to? Jako Ejdo, ty vole. Pej se, co děláš? Podsákaná seš, teď máš špinavý kabátek. Leon. Oh, najednou Leone. Just go. Stop her before she gets away. No jo. Ty vole, pojď se na mě, vole, běž. Schválně, co udělá Ada? Ha? Ukaž, co uděláš, Ada. Oh, slíkne se, ty vole. I'm right outside the facility in pursuit of Annette. Aha. Oh. Hezký, no. Once it's in hand, I'll call for extraction. Takže you can run, Annette, but you can't. Takže teď hrajeme tady za Aidu, jo, který se můžeme dívat takhle pod sukni. O počaty, a vypadá dobře Ada. Takže co udělala Ada? Obvázala mu ručičku, dala mu kabátek její potrýsněnej, fajn. Mrknem, kde jsme. Tamhle odsaď jsme přišli, tady odsaď jsme přišli. Jo, tady je... Fuj, co to z něj vylejzalo, ty vole. Jedno, tady je týpán, tady je... Výtah, který samozřejmě nefunguje, protože nemá elektriku asi. Dobrý, takže tady můžeme udělat co? Něco tady můžeme sebrat. Sice nevidím co, ale je to tady červený, jo. Počkej, tady se mrknem. Takhle se podíváme. Co to bude? Nej, co to máš za hračku? MP Visualizer. Co pak to je? Umožňuje vysilovat elektronizaci a hacknout elektronická zařízení. Zamíříš, jasně hackneš. Dobrá. It's secret weapon time. Oho. Takže vytáhnu, aha. A, hele. A udělám s tím co, jo, podržím. A zapnu větrák. No. No nahoru asi nemůžu, že jo. Ale je to tady furt, ne, už to není červený, aha. Jo počkej, teď se nám zapnul větrák. Počkej, tady je taky nějaký drát. Jo, je v prdeli. Tady taky, tady nic není. No tak zkusím vylíst po tom žebříku, schválně co mi na to Ada řekne. Že chci, aby lezla po žebříku, který je... Nevylezu to, ale počkej. Tak počkej, tak to zase vypnu.
Zkusím něco udělat tam s tím nic nejde dělat. Tak se mrknu ještě tady dozadu. Tady není nic, ale... Ty tajná zbraní, co mám dělat, vole, já nevím ani o mno. Tak počkej. Tady nemůžu. Tamhle to je jasný. Zapřeš, zapneš. Větrák. Tak ho znova zapnu teda. Tak, a co mám dělat? Najdi Anet, vole. Počkej, počkej, já se podívám ještě tady, tady jsme vyjeli nahoru, mrknu, jestli něco tady není, ne. A sem nejde, tady to zamčíte. A tak to fakt tady musím něco udělat. Tak a teď zkusím to tamhle to odkouřit, jasný, zapneme to a odkouříme. Jo takhle, my to zrychlíme, až se to odkouří, tak to jo, to jsi měla říct Eiro dřív, ty vole. Tak jdem, pojď. No jo. Ejda, to je Buchtings. A tohle to není agentka FBI. Počkej, ale ten Lesbuk se mi taky nelíbí. Fuj. Ejdo, nebojíš se Švábů? Já myslím, že ty ne, že... Fuj. Že tobě je to jedno asi, viď? A tamhle. Počkej, Ejdo, opatrně. Jdem od toho radši dál, pojď. Nechci, aby se ti něco stalo. No, mám velký pocit, že Ejda se o sebe postará, vole. Jdeme dolů, chceme dolů. Oh. Doufám, že máš dobrou zbraň, vole. Lehni. Ty vole, vedle. Koukej si lehnout, už mám jeden náboj, ty debile, to píči. Co si myslíš, vole? Jako, že mám nekonečno, nebo co? Že mám, vole, infinity? Kurňa. Zářijová inspekce. První týden. Jde náramek co nejdříve. Aha. Takže budeme zase potřebovat nějaký náramek, jo. IDčko. Tady ještě něco. Ty koko, to je jeden blbej. Sedu na tebe, ty vole. Hovno, já mám jeden náboj, to píči. Tak doufám. Tak to je v prdeli, víc nábojů nemám, vole. Počkej. Já si to tady někde zapnu, tamhle. Vydrž. Jdeš do prdele, teď nemám čas. Teď jsem si zapnul tady dveře. Doufám, že ty se krzně nedostaneš, blbečku. Protože na tebe nemám náboj, oni mi dají, ty vole, tady 10 nábojů, ty čuráni. No a další 12. No víš, že on přijde, vole. Tak pojď, vole, pojď, pojď. Hned ti nakouřím. No a hned ti dám vedle, vole. Ty vole, kolik ty těch nábojů potřebuješ, vole? Miliardu. Hrozný s ním. Dobrý, jdeme pomalu dál, já se podívám, co je tady. Červený co... Ty vok se myslel, že se zved zase tenhle debil. Už jsem chtěl nadal. Ejdo. Ty máš, vole, tu pistolku, to je tak slabá pistolka, ty vole. Hrozný s ní. Aha. Výtah je mimo provoz. A vede tam někam do pr... Do prdele ne, vede k tomuhle bubečkovi. Ejdo. Ta tvoje zbraň stojí úplně za hovno, víš to? Moment, tamhle dozadu. Ale kam to vede? No jasně, že to vede k tomu debilovi tady. A proč to vede tamhle zase? Tenhle se zvedne, že jo, jako vždycky. Takže to vede tamhle. Počkej, Ejdo, Ejdo. To vede až tamhle dozadu, jak já se tam až dozadu dostanu, ty trůžo.
Jo, tam se nedostanu, počkej. Jo, tam jsou dveře. Jsou tam dveře, nebo jsem mohl jdu, vole? Vypadá to, že tam dveře jsou. Ale tady už nic, dejte tady furt něco, tady je, já mám 3 náboje, ty vole, neblbni. Jak mám asi tady projít celý tohleto se 3 nábojema, ty vole. No a už je tady druhý. Hele, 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 oba jsou na zemi, sedu na ně. Ne, hajzle. Jdeš do hajzlu. Mám 3 náboje, ty vole, asi jak to tady, vole. Mám s váma vypořádat se 3 nábojema, ty vole. Počkej, já to omrknu tudy. Tady jsou dveře. Nebo jsem měl haldu, neměl. Jo, ono se to dá obejít tady zadem, ty vole, no. No, tak jak to má člověk vědět, jo. Tak tady někde musí být náboje. No jasně, že tady ta čupka se zvedne, jistě. Ejdo, ejdo, ejdo. Ty vole, zase další debil. Kurva, tak kolik vás tu je? Támhle je vamrc. Támhle je, vole, až to. Dobrý. Vymrdat na ně, vole. Potřebuju... A tady jsou náboje. Aspoň jo, aspoň jedny náboje, počkej. Tak, a tady je co? A flash granát. Je to to, jo, tady to je všechno. Tak, pojď. Tebe obejdu, protože s tebou se srát nebudu. Tebe taky obejdu, tak, tebe se dá obejít. Ty vole, hele, ty blbečku, pojď sem. Tebe taky takhle oběhnu. Tak. Ejdo, omrknem ty bílé dveře, co jsou tamhle, hele. Aha, ty jsou nahoře, tak ty neomrknem. Ale hele, máme volnou cestu. Super, tak jdem nahoru, onem. Ejdo, ty seš normálně slabko. Ta čupka! Hej! Anet! Hovno, vole, ať se pojí, za co se zavřela ta děvka. To no. Dobrý, jdeme, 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 jdeme. Co tady je? Hovno tu je, vole. Nic, vole, tady není absolutně nic. Ukaž. Jsem zapnul něco. Ani nevím co. Něco jsem zapnul, co nevím co je. Nevadí, ta je tady zalezla. Persistent bastard, aren't you? Ty vole, pan X, co si dělá prdel. Ono to nemá šťávu, víš to, holka? Já myslím, že už je tady. Dělej! Jau, ty debile! Co ti mrdá, nebo co ty vole? A jdo, já myslím, že seš asi tuhá. Takže teď už vím, co dělat. Dobrý, takže jo, fajn. Tam to zapnout, tady to přepnout a pak by to mělo jít. Kde jsi? Jo, jedem nahoru, takže. Šup. Ale já se nebudu se zdržovat. Always been good at running, persistent bastard, aren't you? To no. Teď tohle, onem. Přesměruj to dolů. Už? Hovno. Ty vole, pane X, já mám pocit, že budu muset asi zase dolů. To tam někde přesměrovat, vole. Že jo? Jak jinak, vole. Ejda je v píči, vole, ta je mrtvou, ta ty vole. Ty vole, a on je tady. Mrtvá, vole, mrtvá je! Kurva, jak to tady mám udělat? Vím hovno, vole. Nechci, vole, za žádnej, vole, lehkou do píči, vy nesrmě.
Jak mi tam mojí střední, já mám rád svoji střední obtížnost. Jdem nahoru. Vejta, teď jsem tě dostala hovno, vole. To spíš ona tě dostala. Takže... Počkej. Co je tohle? To nevím, co jsem to tady vlastně zapnul. To někam vede. Každopádně. Tady je prdlajs. Persistent bastard, aren't you? Tady máme tohle. No a tady mám přesměrováno dolů teď. A potřebuji tamhle ten žlutej. Vedle, viď? To je dobře, já potřebuji ten žlutej, ale já se tady nedostanu dolů. Jde o to, že ten výtah mě nefunguje, že jo, teďkon. Koukej, ten výtah nejde a já se dolů nedostanu. Takže já se nemám jak dostat. Au! Jseš blbej, ty vole, jsem lehká, teda lehká. Slabá žena, ty vole. A ty mi takhle mlaskneš. Počkej. Vedle, tak, a teď pojedu dolů. Co děláš? Ty kretino, ty vole. Jsi jsi úplně hotovej. Jsi se posral, ne, ty vole, potřebuji dolů, no, proč to nejde? No, mrtvá, vole, ne, není, ty vole, to toho vydrží. Hej, ta toho vydrží, ty vole. No, tak co tady mám, ty vole, jak to mám tady přepnout, ty vole? No, vole, co tady mám přepnout, ten debil, vole, za mnou pořád samozřejmě, že jo? Tady nic, vole, tady to nepřepnu. To se nic neděje. Jasně, tady když to přepnu, vole, tak to jde do prdele. Taky nic, vole, a mrtvá. Hovno, teď se to od... Teď se to od... To si dělá prdel. Tak ty vole, jak to tady mám udělat? Ty vole, no, no tady to je jak u debilů, ty vole. Tady přepneš jednou, dvakrát, dvanáctkrát, ty vole. Víš co? Já to udělám rovnou takhle, koukej, odsaď. Odsaď to nejde, ale tady to jde přepnout. Nejde. Dobrý, no, tak budu to muset tam nějak přepnout, vole. To je divný prostě, mě to předtím nešlo. A teď to najednou jde, že to jde otevřít, ty vole. To je divný, jak si bíňa. Jo, tady to bude takhle. Tak. Tak, tak. Počkej, vyzkoušíme. Nic. Hovno, teď takhle jenom takhle, jo, ty vole. Hned mu to zavři, zavři to. Zavři to za sebou. Počkej, tady je červená. Aha. A on jde za náma, ten debil. Počkej, já jsem mu náboje. Tak. Teď se tady budu, vole, s panem X honit jako kokot, vole, kolem dokola, jistě, že? Pojďte, pane, budeme si hrát. Ty vole, fakt se tady s ním budu honit jak debil. Teď potřebuji přepnout, tak. Kde on je? Támhle. Dobrý. Teď to potřebuji tady to zapnout. Tak. Oprdele. Pojď. Ty vole. Já ho nemám jak zpomalit, blbečka, že jo? Dobrý. Sem se určitě nedostane vůl. Čurda, že ne? Ne, dobrý. Čumíš, víš, vole? Jsem tě podělala. Vžívání se do role, přátelé. Tak, tady bude zase další věci nějaký určitě. Jo, jak jsem na to nakonec přišel, tyhle.
Zase naháněčka, Ada a naháněčka, ty vole s panem X. Ty vole, teď mi sem dají vole vršicí stroj, teda a psací stroj, jo. Si dají kozine, teď ty vole. Takže tady máme taky něco, hele, já to tady nejdřív omrknu, co to je všechno, nějaký to, cože to je spalovna? Obzvlášť to taky není dobrý být ve spalovně, ty vole. No to jako vůbec není dobrý být ve spalovně, že jo. Počkej, mrkneme tady nahoru. Tady je, jo, inspekce druhej, náramek, spalovny, co se týče zprávy z jiného dne, ale v tom nic není. Možná jen velký kus zbývajícího odpadu, takže někde tam bude, vole, určitě ten kus náramku, vole, v té spalovně. Jak to tak vidím, vole. Tady něco furt je, takže já si to než si to zapnu, tam bylo něco na zapínání, něco jen prošustruju. Protože určitě tady něco ještě bude důle. 100%, je to tady červené, takže tady něco musí být, ale vidím, víte co, ale blbečka. No a to je všechno, ale co? Tady to se dá určitě otevřít, tak jestli nic není tady, přímo. Jak tak koukám, jakože tady asi fakt nic není, mimo toho je tohle. A tady... Ty vole, tady těch kabelů je. Jaj, kolik tady toho je, magoří? Jste se posrali, ne ty vole? Kolik tady vede těch kabelů? Blásní. No jdem nahoru tady a uvidíme, no. Zkusíme to tady popustit, no. Uložený to mám, takže otevřem si to. Co stane? A otevřou se vrata. A vsadím boty, že když tam vlezu, že mě tam někdo zavře, vole, nějaká svině. To je klasiko. Přepínání píčovin. Tohle je určitě ta spalovňa, vole. Co tady je? Náramek ID, aha. Máme ID náramek. No to říkám, nějaká svině. Ty vole, že to, jasně, že to je Anet, vole, ta čupka, jak dlouho na to mám? Ty děvko jedna. Ne, ne. Aha, ne. Ne, ne, tamhle. Ty vole. Ty vole, co tady mám dělat? Co tady mám dělat? A tamhle, tamhle. Ty vole, začíná tady být horko. Přesměrujem to nahoru. Kudy to jde? Sem. Přesměrujeme to tady, dělej. Šup, kudy to jde? Tamhle tudy, jo, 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 jo. Jeden. Honem, honem. Dobrý, tak fajn, takže tenhle ten teď. Přesměrovat. Sem. Dělej 20 vteřin. To je druhej, tenhle ten přesměruj. Hovno vole, zase zpátky, dělej, přesměruj to. Honem, honem, 17 vteřin. Já mám pocit, že někdo mě, někdo tady uhoří. 13 vteřin, honem, honem. Dělej poslední 10 vteřin, ajdo, ajdo. Dem, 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 dem. Jaaa. Co piže ví, co dělá ta svině. Upálit těch těla. Ne, říkám, že bys nehořela, dobře, ale. Žádné. Tak a teď musí, hele, máme to i otevřený. No, no, máme otevřený dveře. No počkej, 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 počkej. Ty vole, já jsem z toho úplně, fuj, dobrý. Já mám takový pocit, lidi. Aha, dobrá, takže máme ID. Znovu náramek, proskoumáme ho ještě. To je s jedničkou, takže to je ten vlastně, který tady máme jedničku, takže tady můžeme.
projít, fajn. Dobrý, takže... No, tady uložený to máme, mrkneme vlastně na Aidu, takhle je trošičku raněná holka, ale to nevadí. No a tady bych to pro dnešek utipnul. Ať to není moc dlouhý, takže jsme si dali honičku s panem X. Málem nás tam mrcha upálila. Tak jsem zvědavý teda, co bude dál. No, to se rozvíjeme v dalším díle. Jo, takže lajkujte, komentujte, odbírejte. A já vám děkuju, že jste tady byli. No a zatím čau. A nazdárek.